Vzhledem k tomu, že se Resident Evil pyšní titulem nejvýdělečnější hororové série, není překvapením, že je i po více než 25 letech od svého debutu v roce 1996 stále na vrcholu. Nebylo by přehnané říci, že Resident Evil redefinoval hororový žánr a vrátil zombie mytologii do mainstreamových médií. Stejně jako většina příběhů se zombie tématikou se ani nesmírně úspěšný Resident Evil od Capcomu samozřejmě neobejde bez traumatu, mučení a utrpení všech nešťastných postav. Nikdo z toho nevyvázne snadno. Nikdo není v bezpečí, od oslabujících mutací až po zážitky blízké smrti. I přes všechnu smrt a zkázu však existují jedinci, kteří počítají své požehnání mnohem častěji než ostatní. Napříč více než 10 hrami hlavní série, několika remakey a několikanásobnými odbočkami neboli vedlejšáky netrpěly žádné jiné postavy natolik jako tyto nešťastné oběti okolností. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhý megalore a také přidání několika nových témat týkajících se filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Ačkoliv se nejedná o soutěž, kdyby tomu tak bylo, Ethan Winters by zvítězil. S přehledem. Ethan si především vytrpěl nevyčíslitelná muka v rukou rodiny Bakerových a nepřátelských mystických obyvatel tajemné evropské vesnice. Hráči se s Ethanem poprvé setkali ve hře Resident Evil 7 Biohazard poté, co ho na opuštěnou farmu přivede předvídaný vzkaz od jeho manželky Mii, která se před 3 lety ztratila. Jen v samotných událostech hry Resident Evil 7 se odehrají následující události. Ethan je téměř zabit agresivní a vražednou Miou, která mu usekne ruku a následně je držen v zajetí sadistické rodiny Bakerových. Ethan buď sám zabije Miu, nebo ji bude považovat za mrtvou až později. Podle toho, zda se hráč rozhodne vyléčit Miu nebo Zoe, a zmutovaná Evelyn ho napadne. Pokud vám to k určení Ethanova utrpení nestačí, zažije ještě větší muka ve hře Resident Evil Village poté, co Chris Redfield a jeho skupina přepadnou jeho dům, násilně zabijou Miu a unesou Ethana i jeho dceru Rosemary. Po celou dobu trvání Village je Ethan pronásledován, loven, mrzačen a dokonce dvakrát zabit. Ve skutečnosti se Ethan rozhodne obětovat a odpálit bombu nastraženou na Mega My Seed, zdroje infikující plísně, čímž zachrání Miu a Rosemary. Potom všem Ethan stejně umírá. Dalo by se předpokládat, že Ethan podstupuje největší fyzickou bolest ze všech postav Resident Evil, zejména díky několikanásobným amputacím a opakovaným úmrtím. Ale přesto není emocionální trýzeň o mnohem lehčí břemeno, které by musel nést. Pro začátek, ještě předtím, než se stal Chrisem Redfieldem, kterého fanoušci znají, Claire Redfield a její starší bratr přišli někdy před rokem 1998 o rodiče. Poté, co Chris vstoupil do letectva Spojených států se spřátelil s Barrym Burtonem, ale během své služby přišel o několik členů jednotky. Mnoho Chrisových přátel vlastně zemřelo přímo před ním na bojišti. Navíc poté, co se spřátelilo také s členkou Stars, Jill Valentine, musel být Chris svědkem toho, jak jeho kamarádka podléhá kontrole Alberta Veskra a dokonce s ním musel několikrát bojovat. Albert Wesker, než se přidal k Umbrelle a následně ji zradil, sloužil jako velitel Redfieldovy jednotky v letectvu, takže se Chris spřátelil i s ním. Poté, co se Wesker rozhodl přejít na zběha a odhalil se jako špion Umbrelly, se ke Chrisovi a Jill obrátil zády a nakonec je využil jako pěšáky v mistrovském plánu, jehož cílem bylo ukrást zdroje Umbrelly pro svůj osobní prospěch. Chris zažil peklo na ruby. Ztratil své nejbližší přátelé, přišel o tým, málem ho zabil Wesker a nějak přežil jednu epidemii za druhou. Jako třešničku na dortu na Chrise hodili vraždu Mii poté, co se za ní matka Miranda vydávala, což vedlo k narušení jeho vztahu s Ethanem Wintersem. Každý má jinou definici traumatu, zejména pokud jde o emocionální a fyzické zneužívání,
ale Chris rozhodně patří mezi nejvíce emocionálně poškozené postavy v celé sérii. Během jedné noci Sherry Birkin, dcera Williama a Annette Birkinových, zjistí, že její otec spolupracoval s Umbrella Corporation na vytvoření té viru, ale William zmutoval a stal se monstrem, které jí neúnavně pronásledovalo a nakonec nakazilo. Sherry navíc viděla, jak oba její rodiče zemřeli během incidentu při zničení Raccoon City. I když v její prospěch hrálo to, že nebyla zcela vyléčena, protože jí zůstaly nadlidské schopnosti, byla následně zajata a zavřena, aby prožila 11 let jako vládní laboratorní krysa. Jen několik dní po smrti jejich rodičů bylo Raccoon City vybombardováno a zničeno, což znamenalo, že všichni zbývající příbuzní jsou nyní mrtví. Během svého zajetí se Sherry musela rozhodnout, zda zůstane ve svém současném údělu, nebo se stane agentkou DSO poté, co byl Albert Wesker zabit rukou Chrisa Redfielda. Neochotně si vybrala druhou možnost, jak by to udělala většina lidí, ale nějak se nedozvěděla, zda je skutečně svobodná. Všechny postavy Resident Evil zažily strašlivé ztráty a mučení, ale Sherry prožila všechny výše zmíněné události v pouhých 12 letech. Netřeba dodávat, že samotná Sherry a dialogy v celém Resident Evil 2 naznačují, že William a Annette kvůli svému pracovnímu vytížení zanedbávali. Nebylo by překvapivé, kdyby Sherry získala těžkou posttraumatickou stresovou poruchu, pramenící z jejího dětství. Jill sice nepodstupuje tolik fyzického mučení jako jiné postavy, ale v průběhu let zažívá spíše metodu pomalého spalování. Po několika setkání s Nemesisem, který neustále pronásledoval po celou dobu hry Resident Evil 3, se Jill téměř proměnila v zombie. Před událostmi Resident Evil 5 byla Jill nalezena těžce zraněná Albertem Veskrem, který ji držel při životě v kryostázi, aby na ní mohl provádět pokusy pro projekt Uroboros. Přestože její tělo Uroboros odmítlo, byla držena v zajetí pro další testování projektu P30, který měl vylepšit buňky v těle pro výrobu vylepšených supervojáků. Když byla Jill propuštěna ze zajetí, měla na hrudi připevněné zařízení, které do jejího těla pravidelně pumpovalo drogu P30, čímž se podřizovala Veskrovým příkazům. Zatímco byla pod vlivem P30, Jill pronásledovala a napadla několik lidí, včetně jednoho z Veskrových bývalých spolupracovníků, Ricarda Irvinga. Nakonec byla Jill osvobozena z Veskrovy kontroly Chrisem Redfieldem a Shavou Alomar, ale zůstala traumatizována z prožitého utrpení a vystavení několika virům a drogám. Jednou z nejpůsobivějších částí Jillina traumatu je soustavnost a vytrvalost toho všeho. Zdálo se, že si nikdy nedokáže vydechnout mezi Veskrem, Nemesisem a převzetím břemene ochrany lidí kolem sebe, včetně Chrise, Claire, Chevy a Leona. Možná, že díky jejímu postavení schopného vojáka a přeživší se její zážitky zdají být méně trýznivé, ale nikdy neměla chvíli klidu. Možná je to netradiční volba, ale Clancyho, kterého hráči znají jako partnera Petra Volkena a Andreho Stricklanda a kameramana internetového seriálu o paranormálních jevech Servigators, čeká jeden z nejhorších osudů v historii Resident Evil. Clancy našel Andreho mrtvé tělo, nechal se unést Jackem Bakerem a sledoval, jak Pete umírá. Clancy se vrátil v několika DLC, Nightmare, Bathroom, 21 a Happy Birthday, a podstoupil jedno z nejhorších mučení ze všech vedlejších postav. V Nightmare se Clancy setká s Jackem Bakerem, kde musí bojovat s několika Moldit a nakonec i se samotným Jackem. V Bathroom ho Margarita krmí lidskými vnitřnostmi a neustále se mu vysmívá, čímž ho nutí, aby se bránil a utekl. V díle 21 ho Lucas Baker donutí hrát smrtící hru Blackjack s dalším zajatcem jménem Hoffman. Přestože Clancy nakonec Lucase přichytračí, nezabrání mu v tom, aby zažíval nesnesitelné bolesti. Nakonec na kazetě Happy Birthday, která se nachází v hlavní kampani, čeká Clancyho smrt. Poté, co splní řadu mučivých hádanek a překážek postavených Lucasem, položí svíčku na narozeninový dort, aby pravděpodobně unikl, ale nevědomky zapálí výbušninu, čímž uhoří zaživa. Ethan může v hlavním příběhu hry Resident Evil 7 najít Clancyho ohořelé tělo, na kterém je ručně napsaný vzkaz: jsi na řadě.
Během každého utrpení Clancy pouze snáší nepředstavitelnou fyzickou bolest a na konci v podstatě sám naaranžuje svou smrt, která nepotřebuje vysvětlení. Tak to by bylo. Napište mi dolů pod video, co si o tom myslíte a které postavy podle vás zažily ty nejhorší muka. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.